Zase to nejsou vozíky. Ne, dneska sebou prostě plát nepůjdu, říkala jsem, že jdu na aerobik. Slyšíš, nemáte ty takový ty noviny, co tam je napsáno, co máte tento týden levnější? Ne, nerozumím ti. Hele, tady neslyším. Jdi si sem, prosím tě, na to sama. Jo? Co? Vidíš to, co já? Prosím vás, chci koupit tenhle mixér. Jo, za chvilku. Jak za chvilku? Můžete mi ho předvést teď? Jo, to není mixér, to je šlehač. No, tam v té krabici je návod. A to si přečtete, já vám toho stejně víc neřeknu, pane. Co vám dít? Pořád to vypadává. Já jsem si chtěla koupit tuhle fialku a nikdy ji nemáte. Jak to, že ji nemáte? No jo, paní, tak to už je asi vyprodaná. No ale já jsem chtěla tu fialku. No, tak si kupte něco jiného. Co pak tu chcete? Dobrý den, chceme pro dcerku koupit mikinu. No co pak, ty moje holubičko, pusinko? Tak třeba tohle, tak si to vyzkoušíme, jo? No je to hezký. Tak co? Ne, děkuji. Dobrý den. Můžu si něco vybrat? Jistě. Děkuji. Přeji vám příjemný nákup. Tady jsou ty šláče, jak jsem ti říkal. Ale který, viď? Dobrý den. Dobrý den. Mohu vám nějak pomoci? No, můžete. Vybíráme si šláče, nevíme který. A můžu se zeptat, na co byste ho rádi používali? Na to mám. No, často pečem. A nebo na pomazánky. No, anebo na knedlíky. Nebo na knedlíky. Tak v tom případě bych vám doporučil tenhle, se kterým budete určitě spokojeni. Má silný motor, takže uhněte i hutné těsto. Dále je dobře skladný, protože má automatické navíjení kabelu a je poměrně lehký. To si ostatně můžete vyzkoušet. Tady se můžete podívat, má i bohaté příslušenství. 3 metly na šlehání, 2 na hnětení. Co ty na to, mamko? Mně se líbí. Pak si ho vezmeme. Tak si vezměte tady ten zabalený. Díky. Taky děkujeme. Moment, já to mám později. Dobrý den. Dobrý den. Prosím vás, já jsem si vybrala z této reklamy tuto krásnou kytičku. Myslím, že to je fialka modrá. A vy ji tam nemáte nikde. Proč ji tam nemáte? Ano, toto zboží se dnes doprodalo. To bychom se rádi omluvili. Mohu vám však nabídnout zákaznickou objednávku. No tak mi prosím vás objednejte. Dobře, tak to vyplníme. Tak.
toto je pro vás. A jakmile zboží přijde, zavoláme vám. Tak vám děkuji. Nashledanou. Rádo se stalo, nashledanou. Dobrý den, můžu vám nějak pomoci? Dobrý den, vestičku pro Adušku. Tahle ta bude asi velká. Aduška má asi 116, že? Asi tak. 116, tak tady v té velikosti, tady ta barevná kombinace, ta by se vám líbila? Je hezká. To Aduško, ta by se ti líbila, vyzkoušíme si spolu. Šlo? Tak pojď. Tak. Paráda. Budeš jak princezna Fialka. No, co? Hezká, opravdu, ano. Jak se tak na to dívám, mohu vám ještě nabídnout tepláky? Ano. To se k sobě hodí, vemu si to.